Ejhoj, ještě než tohle video začnete, vám musím říct, že pokračování tohle dílu najdete u Kukio na kanále, takže pokud už tohle pokračování vydal, tak ho máš právě teďka nahoře vpravo v kartě. Taky budu rád, když na tenhle Halloween speciál dáš like, věřím, že jich tu dáme alespoň 2000 Icon Family. Každopádně to už bude pro zatím ode mě všechno a užij si video. Tak já dám tady renderovat videjko, mělo by to být tak plus minus za 2 hodinky hotový a hnedka to hodím naplánovat na zítra na ráno, tyjo, tak super, videjko hotový. Každopádně kolikátý je dneska? Oh, počkat, dneska je Halloween. Tak to jo, oh, já jsem dostal mega nápad, to se Kukim bude líbit, protože on je pro každý dobrodružství a každou kravinu. Tak to bude super. Kuky? Kuky, kde se, jsi u sebe? Kuky? O, oh, tak. Kuky? No čau. Co to máš s hlavou? Ježiš, ježiš, promiň, já jsem to je můj ten, můj nový kostým. Ještě nemám dodělaný, zatím mám jenom hlavu, ale líbí se ti nezo zatím. Je docela cool, jestli to má být jako nějaký dlouhý, široký a bystrozrakej, tak hustý. Každopádně docela se ti jako podobá ty dyni, docela se to sladil, kámo. No, to je účel. Tak super. Musíš být v té halloweenský, jakože můdu, chápeš, musíš už tady, mám ještě panu, jestli tady takhle pavučiny, jestli takhle předělat ten green screen ještě jakože na oranžovou. No hele, jestli chceš pavučiny, tak hádám, že u Ataka je jich docela dost, protože už tady docela dlouhou dobu nepáchnul, tyjo. Jo, to je pravda, no. No, každopádně, dívej. Mám fakt docela dobrý nápad, kám, ale fakt docela dobrý nápad. Slyšel jsi o takovým tom domě, jakoby toho architekta na okraji města, takovej jakoby dům. Mm-hmm. Teďka se znova jakoby rozestavuje a opravuje. Se prý museli odstěhovat nebo co, že prý tam byl nějaký problém, že tam, nevím, tam prý se zaslalo FBI a prý no, právě, přesně o tom chci mluvit. Co jsem slyšel tak v novinách a od kámošů a tak podobně, no právě. Tak tam byla nějaká přestřelka a někdo tam dokonce umřel, takže ten dům je Cože? Prostě jako haunted, chápeš, že jsi prostě strašidelný a taky věci. Nevím, nějaký kluk, asi 16 letý nebo nějak tak. V té přestřelce. Krásu, to jsem třeba vůbec nevěděl, já jsem si myslel, že to tam jako zabavila a je to teďka soukromý tajný pozemek a teďka se znovu postavil a ty se tam rekonstruuje ta ulice, lol. No jakože jo, celý se tam spravuje, ale myslím si, že ta rodina tam možná furt je, anebo možná ten barák bude prázdný, nevím. Ale každopádně, jelikož tam má být duch toho kluka, tak by to mohlo být docela solidní jakože proskomávačka. Na Halloween, co ty na to, že bychom tam šli tomu mrknout? Ty víš, že jsem pro každou špatnost. No tak samozřejmě, jinak bych to ale ani neříkal. Ale ten duch, jakože, ten duch, já, co když, věříš na duchy nebo ne? Já popravdě jo, hej. No že právě, že já taky, to je ten problém, co když tam bude strašit. No a co? Tak to třeba natočíme ještě na tom schrábnem nějaký views? A jo, to je pravda, to jdem. Okej, okay, tak zbal si nějaký věci a pojedem výtahem dolů, okej? Okay? Jo, tady by to taky chtěl trochu doladit. Jdu na to. Jo jo, nějak to tady ještě vylepší, sundej tu masku, ať můžeš normálně do civilu a za 15 minut dole, jo, u výtahu. To je zatím čau. Jo jo. Panečně. O, jako, čau. Jo, jsi tady, ty kráso, horší okay. Smívání make-upu jsem tam nezažil. Zabralo ti to docela dlouho, hej. No bože. Už se docela smívá, takže měli bychom si pohnout, je to na okraji města přece jen. Jo, co tak vím, tak mě kámoš ve škole ještě dával to. Nějakou pozvánku na nějakou jednu akci a proč jsou tady dvě, jenomže tam asi nepůjdeme, že půjdeme prostě tam na Halloween. To by možná dávalo smysl, proč tady skoro nikdo ve městě teďka není. No to spíš nikdo. Někde za městem na nějaký akci, no halloweenský. Tam no, bez sexu nějaký cosplaye, víš co, nějaký Jason, Leatherface, prostě Myers a takovýhle ty věci, víš co. Pravda, jo, to je dost možný. OK, takže půjdeme, mělo by to být jakoby takhle okolo parku a tímhle směrem. Já myslím, že to je tak půl hodinka cesty, takže hezky se aspoň bude stmívat a bude to tak máš akorát mobil? Nemám, právě jsem se tě chtěl zeptat, máš mobil u sebe? No, akože mám, ale vím se ročit, víš co. OK, super, takže když by bylo cokoliv zajímavého, tak to aspoň natočíme, máme content a můžeme se pochopit přinejmenším kámošům. Ale nečekám, že tam bude něco zajímavé. Tyjo, to vypadá jako cool kára. OK, brávě. Tak jo, jdeme. Ah, tyjo, docela blbej terén, ale přes ten kopec to bylo kratší. Ale každopádně hodně hezká výzdoba. To bude možná součástí té akce nebo něco. Docela cool. Jo, tady myslím, že probíhala první, tady probíhal pochod, za, jako je teda jakože úvodní a teďka to není jakože tam druhé strany města od nás. Hele, počkej, to je to stejný auto. WTF? Vlad? Počkej, SPZka? Daylike, dík. Aha, okej. Dobrá SPZka, ne? Tak aspoň 2000 ne, by mohli dát, hele. Každopádně. To auto mě fakt něco připomíná, tyjo, hej, no to je jedno, jdeme teda dál, mělo by to být tady tímhle směrem. Tady jsou nějaký rozestavní baráky, ale ta výzdoba je fakt hezká. To píří, o, to je hustý, to je fakt mega pěkný. Jak atak, tyjo, hej, ale fakt
ta výzdoba se jim povedla. Musím si říct, že lidi jakože si dávají nějakou záležitost. Tak já jsem se o to držky měl, ale to f. Co to je? To jako, nějaká... Jo, to bylo v novinách. Oni nějak odpalili souseda, on to nějak přežil, nebo něco v tom stylu. Souseda. Jo, tady byl velký odpal, oni normálně, ty děcka z toho domu, toho architekta, tak oni... Cože? Oni se nějak jim podařilo prostě dostat souseda, ale on ten soused pak zase nějak utek, já nechápu, je to prostě hrozně komplikované. Oh, každopádně ve vězení. Cože? Takže tak, počkej, co ty to je? Ty se staví, čum. Cool. To bylo strašně dlouho, co se ty baráky nastavili. Přesně, se divím, že s ním vůbec něco dělají. Počkej, když jsme u rozestavěných baráků, co je sakra tohle? Počkat, co? To tady nebylo vůbec. Tak a novostavba. Řekni mi, jak za 3 měsíce můžeš takhle rychle stihnout postavit barák. Ale je zavřený, dívej. Jsou tam ty? Počkej, jo! Tak ta vila. Jo, to je ten barák toho architekta, to je ono. To je nádherný, kámo. Tak tam by měl strašit. Nevím, možná protože tam straší, bububu. Ježíš, nech toho. Hej, ale vypadá to fakt hodně cool, ta vila. Schválně si... Já se nedivím. Já tam už, tak chápeš, že tam prostě je žilí a na to v takový velký barák, co tam dělali, kámo, co se tady muselo dít. Hele, je to barák architekta, já si myslím, že ten si to může dovolit, víš co, on jako ten barák postavil třeba ve finále jenom tak, že se mu chtělo, chápeš. Bez tak si ho sám navrhl, takže to mě ve finále levnější. No, tak to určitě. Počkej, jdem se kouknout hlavním vchodem, ale hádám, že bude zavřený. Luka? No, tak jak jinak, to by bylo asi blbost, když by bylo otevřeno. No kámo, pojď sem. Co? Hlavním vchodem, proč nejdu tudy? OK, tak tady se asi fakt stala nějaká přestřelka, protože tohle vypadá jako, že celý rozestavený. A počkej, potichu, co když tady někdo bude třeba? No však jasně, však logický, ale tady to má, oh shit, tady taková to má. OK. Kámo, ty krabice, to vypadá jako, že se tady jako rozbaloval nábytek takové. Však to mě říkali právě ti kámoši, že ten barák se jakoby znova vybavuje. Já nevím, jestli to chce někdo koupit, nebo se sem znova nastěhuje ta rodina. Nevím, hej, popravdě. To je ne, to je kravina, přece by se nenastěhoval na místo činu, jestli tady fakt někoho zavraždili. To je pravda. To by byly asi hodně špatné vzpomínky na tohle místo, že jo? Ale moc dlouho by se tady kámo nezdržel, přece jenom nevím, jestli tady fajn někdo je, nebo si... Počkej kámo, slyšel jsi to? Co to bylo? Hej! Já jsem to slyšel jenom slabě. Nemáš u sebe nějaký mobil, hej, to fakt není vtipný, hej. Znělo to jak nějaký křik nebo něco takového, nebo nějaký smích? Ne, to je kravina, to tady nemohlo být, to mě... já jsem se tě musel jenom zdát. Hrozně mě to připomíná, a počkej, ale slyšel taky... to taky? No jakože slyšel, ale nebylo to úplně smích, bylo to spíš takový jako... Kámo! To je... To je divný. Co se stalo? No slyšel jsem to zase. Tak já jsem neslyšel už nic. Tak asi mi hrabe, nebo já fakt nevím. Ale každopádně jedno jasný, tohle místo asi není moc v pořádku. Jdem se ještě rychle omrknout nahoru říkám, a pak už na to pečem. Moc nezdržujem. Kámo, jsi blázen. Když na něco vyfotíme, kdyby bylo něco zajímavého, ale zatím se nic zajímavého neděje, teda krom těch zvuků, ale pravděpodobně je to v mojí hlavě. Co to je? Hej, tohle vypadá jako pokoj, co by se, to se spíš balí, jako odvybavovává, chápeš? Dívej. Tohle je pokoj. Ale to zase vypadá jako další pokoj. Tohle vypadá, to bude možná pokoj těch dětí. Ne, já to chápu, to je hrozně smutný. Tohle je pokoj toho kluka, co žije a tohle je pokoj toho, co umřel asi. Chápeš, jakože ty věci se tady balí. No tak, proč by v jednom pokoji byla posela v druhém ne? Nebo se rozbalujou třeba. To nikdy nevíš. To ale prostě... nemám z toho dobrý pocit. Odpočít se tady jako... Co? Kde seš? To nejde. Půda? To nejde otevřít. Počkej, ukaž to. Počkej! No, to bych chtěl asi nějaký páčidlo nebo něco takového, nebo... Ale víš, co se říká u půda v takovéhle velcí baráci, to jindy nepá dobře. To je pravda, no. To je další krabice. Hej kámo, ale jako, je to tady ještě hodně rozestavený, to se musí nechat. Jakože, no. Tady to vypadá... Tady není ani napsané, co to je. Nějaký nábytek asi. No, ne asi, no. Nějaká IKEA, víš co, klasika, dřevotřeska. A čum, a tady to je dokonce je trochu rozryzli, tady je stůl. Jasný. To je úplně jasný. Ale třeba už tady funguje, to se divím celkem. Ale zatím teda jsem slyšel jenom ty zvuky, slyšel jsem to taky. Kuky, co co to je? What the... To je nějaký... Jako nějaký to, počkej. Prostě nějaký místo pod schodem, ale... Tak to nechápu. Co tam je, tam něco? No je to takhle vypadá, jakože... Jdeme odsaď pryč, tohle je hodně divný, nejdělej pojď, třeba to nějaká pás nebo něco, ježiš. Nevím. Tak já jsem se mega lekl, kámo, fuj. To chápu, kámo. Počkej, zas ten zvuk?
To z něho teďka zase jsem, jak další smích. Já jsem teďka spíš jakože akorát nějaké skřípání slyšel, WTF. Ale jedna věc je jasná, tenhle dům je určitě nějak prokletej, tohle je hrozně divný. No a nebo je nešpošpaně postavený a to jak jakože tady působí prostě ty tlaky a takhle jak je nedostavený, tak to vydává ty divný zvuky. No v tom případě mě ale vysvětli ten křik a ten smích té ženy. To mě no já jsem to slyšel jenom jednou a to jakože ani moc jako křik, že jako moc neznělo, ale. Nevím, asi mám fakt nějaký halucinace, kámo, tak co je tady za místo? Ne. Co? Kámo, to. Viděl jsi to? To jsem viděl. Asi jsem mě přestal koukat na ty horory. Mě se tohle fakt hrabe. Koupelna? To jsi jakože až tak dlouho nespoval, ne, tady stála Granny prostě. Z toho hororu. WTF? Na který jsme se koukali před týdnem. Přísahám, prostě jsem ji tady viděl. Chápu, že to je asi nějaká moje halucinace. Já ti říkám, že od teďka se z toho žádný horor nedívám, protože to fakt... Sám se na horory nekoukneš a budu aspoň dobrý, když se nekoukat už nebudeš, protože to je fakt přenaný. Tyjo, tak tohle bylo fakt... Ach jo. Kámo, tohle budu hodně dlouho rozdechat, já už se chci fakt dostat pryč. Počkej, co to je? Hej, tohle vypadá jak pracovna toho architekta. Víš to? Trošku, no. To by mohlo být ono. Na to materiál. Počkej, řekni mě, jakože nejznámější architekt v tomhle městě a má jenom takhle malou místnost, takhle malou pracovnu. To je hodně divný. Ale tak, méně je někdy více, víš co? Se musí nechat. Pravda. Wow, ten měsíc. Hustý. A co jsi tady našel? Tady, tohle. Krumpáč? OK. A tohle. Páčidlo. OK, tak to se možná v nějakých krajních situacích může hodit. Pokud no, třeba potkáme něco strašidelného, nějakého ducha, tak to můžeš třeba jemu majznout po hlavě, nebo já nevím. Myslíš si, že je to dobrý napad to ukradnout? Tak, já si myslím, že tady no, tak to je to teď ve výstavbě. Tady se ještě hodně věcí ztratí, já si myslím, že ani si nevšimne, že jim to chybí, popravdě. Pravda. Tak jo, jdeme dolů ještě. Prozkoumat trošku, možná, co je tady. Vypadá nějaký obývák, pracovna, jídelna, kuchyně, OK. Zajímavý. Aha, cool. Tady je to taky mega rozestavený, žádný nábytek prostě. Nebyte moc, co bude tady. Kuchyně no, totálně nevybavená. To se není naše věc, já bych šel už pryč, už se takhle necítím moc příjemně. Tak jdeme sem? Tady takhle jako? Jo, můžem. Kámo, wow, tady je pěkná zima. No asi. Zase mi běž bez slova z úst. Ale musím říct, že dobrá výzdoba, na to, že to tady teprve rozestavujou, tak... Že si dali jako jo, práci s halloweenskou výzdobou? To je podle mě hlavně město to financuješ a jsi viděl ty hory. Jo no, to je pravda. A ten měsíc, kámo, wow. Vypadá to fakt hodně halloweensky, fakt úplně ideální atmosféra. Spooky atmosféra. Hej, co je tady? To vypadá nějaký jejich sklep? Nejdeme to tak zkusit? Kámo, jestli mohlo hodit to páčilo, když na těme přemýšlím. Jo kámo, ale jestli tam chceš jít tak beze mě. Tak mi ho dej. No tak tady máš, ale s tím nepadne nic společného. OK, tak kdyby tam bylo něco. Nezdržuji. Kdyby tam něco bylo, nemela, tak běž. OK, OK, OK. Tak hlídej, jo? Kdyby něco tak křič a kdyby něco tak křičím já. OK, tak počkej. To jo. Tak tohle prkno. Tak. Bylo to prázdné. Dobrý. Tak schválně, co tam je? Tak hlavně pohni. Kuky. Co se děje? Kámo, já ti přísahám, že jsem tam viděl Momo. Já bych se asi fakt měl přesně koukat na ty horory. Ne, to mě fakt nebaví. Buď myslíš si, dál, že by jsem anebo... takovýhle herecký výkon zahrál jako jen tak, jo? Já se ti dej jenom o tom, jestli mě vytáhnout z domu o odeditování videa a běž zavřít. Odeditování videa, jenom kvůli tomu, abych tady strašil s nějakým tvého kamošem a tato fakt no to kámo, se tím může vykašlat. Já už chci jít fakt domů. Já si fakt přísám, že si nedělám srandu. Počkej, co je to tady? Rip Dave Kinch. Počkej, pojď sem. Tady má, tady není žádný. Co? Jak jsem to slyšel? Jo, jo, ten smích, že jo, já jsem ti to říkal. Kámo, hej, ale musíme od safa vypadnout, jdeme pryč. Pojď kámo. Kuky! Tak teď jsem se fakt počka, cože? To vypadá jako kostým Michael Myersa. No právě, ale tak to je mega hustě udělané. Hej kámo, dobrý kostým. To se těma povedlo. Wow, cool. A nebo to jde, počkej, WTF. Hej, ten už ale... Vypadá hodně reálně, že? No právě, tak... Kámo, počkej. Hej kámo, klidček, v pohodě, my ti nechceme nic udělat. Ale pojď. Kámo, on zrychluje. Pojď. Kámo, pojď sem. Tady naproti je nějaký barák, pojďme se tam někam schovat nebo něco, já nevím. Pojď. Počkej, pojď. Ne, pojď sem. On zmizl. Co? Pojď, rychle se nějak dostanem dovnitř. Víš jak je to s Myersem, vždycky zmizí a pak se zase objeví. To je pravda. Kámo, dobrý. Oha, lol, tady je otevřeno. Počkej. Tak tady je to hodně divný. Počkej. Já jsem si teďka uvědomil, když jsem viděl ten dům zepředu, on vypadá jako ten dům z Haddonfieldu. Kámo. Co? Víš, jaký myslím? Prostě Michael Myers dům. No vím právě. Ale to by se za takovou dobu nemohlo nic stihnout jako dostavět, chápeš? No jasně no. Podle mě. Počkej, co je tady? To vypadá nějaký
Sklep nebo nějaký base? Tam, ne, bez, tam ve sklepě jsem viděl Momo, kámo, na lidi fakt... Oh, kámo, za oknem. Co? Viděl jsi ho? Ty jsi ho? Co? Kámo, tam! Ah! Pojď rychle za mnou, pojď dolů, pojď se schovat. Hej, tady jsou nějaký skřínky, pojď se rychle schovat, kámo. Krev, to se a fuj, to hrozně smrdí. Kámo, odklučená dveře, sakra. To